10 let má Česká republika přímou volbu prezidenta. Na začátku příštího roku tak budeme tímto způsobem hlavu státu volit potřetí. Předtím dvakrát vyhrál Miloš Zeman. Potřetí za sebou už se prezidentem stát nemůže. Z průzkumu, který agentura STEM vypracovala pro CNN Prima News, vyplývá i názor na možnost ženy v této funkci. Jestli post obsadí žena nebo muž, není pro českou veřejnost moc důležité. Je pro zhruba 5% je důležité, aby to byl muž, pro 9%, aby to byla žena, ale jinak opravdu hledíme na něco jiného, než je pohlaví. A v podstatě můžeme říct, že to je téma, která je trochu už propojeno s těmi konkrétními kandidáty a kandidátkami. A v tuhle chvíli už to nedokážeme oddělit abstraktně. Danuše Nerudová je jednoznačně ta představa té budoucí prezidentky, protože žádnou jinou ženu v tuto chvíli v tom prezidentském klání nemáme. Naopak představa muže je často spojována právě buď to s Andrejem Babišem, anebo s Petrem Pavlem. Prezident s komunistickou minulostí vadí asi 15% Čechů nebo Češek velmi výrazně. A to vlastně není zas tak strašně hodně. Dalším zhruba 21% vadí poměrně. Takže to bude věc, kterou budou zvažovat, ale nebude to pro ně něco, podle čeho se jednoznačně rozhodnou ve své volbě. A těch 15% lidí, kterým to vadí opravdu výrazně, se nezdá jako mnoho, ale v momentě, kdy se bavíme o situaci, kdy jde o každý procentní bod, možná o každých 1000 voličů, které můžete ztratit nebo získat, tak to může hrát výraznou roli. A jak se lidé staví ke komunistické minulosti kandidátů? 43% oslovených žen a 39% mužů nepovažuje dřívější členství v KSČ za překážku pro výkon prezidentské funkce. A tady už vidíme postoj ke komunistické minulosti napříč věkovými kategoriemi respondentů. Jak je vidět, tolerance se zvyšuje s přibývajícím věkem. A podíváme se na tuto otázku i optikou úrovně vzdělání dotazovaných. Komunistická minulost prezidentských kandidátů nejvíce vadí vysokoškolákům. A jak se v odpovědích promítá politická orientace respondentů? Určitě komunistická minulost kandidátů vadí 20% příznivců vládní koalice. A tady ještě pohled na parlamentní opozici a ČSSD. Do průzkumu byly zahrnuti také komunisté a nevoliči. Právě tyto dvě skupiny mají s komunistickou minulostí kandidátů nejmenší problém. Budoucí prezident by měl být upřímný a být především osobností, myslí si komentátor Martin Komárek. Lidem by u kandidátů podle něj mohla vadit spíše aktivní podpora komunistického režimu než samotná komunistická minulost. Já myslím, že lidem nevadí komunistická minulost, pokud je ten kandidát na výši. Co by mohlo spíše vadit, je nějaká hlubší angažovanost, aktivní podpora režimu. A v tomto případě jsou jak Petr Pavel, tak Andrej Babiš z toho podezřelí. Nechci se dopouštět přílišného zjednodušení a urážky voličů, to už vůbec ne. Já si myslím, že mnoho z nás volí tak říkajíc první signální soustavou, tedy podle toho, kdo je jim nejvíc sympatický, koho považují za prezidentský typ, protože řekl bych, že voliči vědí, že prezident není ten, kdo určuje obsah jejich peněženek, co se týče parlamentu a vlády, tam je peněženka velmi důležitý volební faktor, tak tady myslím, že to je osobnost toho kandidáta, jeho schopnost lidi oslovit. Je to, co z něj vyzařuje, jestli je upřímný, jestli dokáže být vtipný, jestli dokáže v následujících debatách zazářit. Protože to jsou věci, myslím, že tady jde o tu osobnost.